Frenštát pod Radhoštěm hostil v posledním zářijovém víkendu mistrovství České republiky ve voltíži. Dvoudenní program výzdárně jezdeckého areálu na Nivách zahájili v sobotu dopoledne povinné sestavy jednotlivců ve třech věkových kategoriích – dětí, juniorů a seniorů. Nejvíce obsazené byly soutěžní jízdy žen a juniorek. Startovalo v nich 17 závodnic a v této konkurenci těch nejlepších se rozhodčím nejvíce líbilo cvičení Elišky Kociánové z pořádajícího Slovanu Frenštát. Kociánová jela na koni Laudatio, kterého na lonži vedl Ondřej Svoboda. Z dalších domácích závodnic cvičili na Laudatiovi Denisa Nováková, skončila pátá, a sedmá Veronika Schönwaldová. Dalšími disciplínami českého šampionátu byly povinné i volné sestavy skupin, dvojic a družstev. Také v nich se členům frenštátského Slovanu dařilo. Eliška Kociánová s Kateřinou Jandovou získali titul mistryň České republiky ve dvojicích. Třetí zlato do sbírky domácího klubu pak přidalo družstvo ve složení Kociánová, Nováková a Schönwaldová. Bronz vybojoval v závodě skupin Slovan Frenštát. Bez zastoupení byl pouze v kategorii mužů, kterou ovládl Marek Hablovič z Tlumačova. Další a zároveň poslední větší akcí pořádanou Slovanem Frenštát bude listopadový svatomartinský pohár v parkouru.